Co může Bitcoin zastavit nebo zničit? Bitcoin může být zrušen, pokud by se doslova smazal internet ze světa a dále už nefungoval. To je ale sci-fi nereálná představa. Zrušení Bitcoinu nelze. Lze ho jen potlačovat a označit například za ilegální a tím se snažit potlačit jeho působení. Pokud například nějaký stát označí bitcoin za ilegální, může pak zavírat všechny bitcoinové burzy, zabraňovat vystavování bitcoinových automatů na veřejnosti a posílat mezi lidi různé agenty, kteří budou jakože poptávat bitcoiny, a přitom pokud najdou někoho, kdo jim bitcoiny odešle, budou to brát jako důkaz a můžou toho člověka našknout z nelegálního jednání. Faktem však je, že adopce kryptoměn začíná být tak veliká, že označení za ilegální je už také dosti nereálné a navíc by to jen omezil obchodování nikoli zastavilo. Existují decentralizované burzy a další způsoby, jak s Bitcoinem obchodovat, aniž by na vás zákon mohl nějakým způsobem dosáhnout. Jde totiž o kryptoměny, které jsou zašifrovány tak, že pokud nechcete, aby o nich někdo věděl, že je vlastníte, tak se to prostě nikdo nedozví. Další možností na omezení je tvorba prázdných bloků a 51% útok. Toto jsou útoky na bitcoinovou síť. Na to by ale museli státní instituce vzít těžící zařízení za více než miliardu dolarů a další desítky milionů dolarů investovat do elektřiny každý měsíc, aby plnili bloky neplatnými transakcemi. Toto je velice nákladné a takřka nereálné řešení. 51% útok je pak ještě nákladnější. Bitcoin je v roce 2019 ve fázi, kdy je z pohledu jeho nadšenců již takřka nezastavitelný.